Krásný týden vám přeju. Býčí novoluní nám dá základy k tomu, co by to chtělo. A zdá se, že to bude nejen pocitové a nutkavé a celé vnitřně roztřeseně prožívané, ale že mnohé se může udát i ve vnějším světě. Nabízené ESO poháru je sice více citové, ale mám pocit, že je to často podoba malých slovíček nebo různých gest, činů nebo drobností, které nás budou tento týden ovlivňovat a přinesou nám zlepšení v životě. Nebo ten pravý nápad, že tohle by vlastně mi mohlo život zlepšit a je to tak jednoduché. A nebo jsem to celou dobu měla někde vedle sebe a nepoužívala. Ta jednoduchost a ten náhlý vpád toho ano, tam je obrovsky znát. Celý tenhle týden pro nás může mít velké pozitivní následky, když na něj správně nahlédneme. Bude se snažit nám srovnat nadhled. Z kraje nabídne city, pocity, jak by to mělo být, jak by to chtělo, aby to bylo. V prostřed týdne se události a všechno kolem pomíchá, promíchá, aby nám to s koncem týdne ukázalo, kudy se tedy reálně dát. Takže využívejte všeho, co tento týden přinese, ale ne vždy. Ale s velkou pravděpodobností se můžete trefit na nějaké bingo, které zrovna potřebujete. A kdo se ve své mapě života jen stěžka vyznává v tento čas, ten nechtě zbystří pozornost, oklepe ze sebe všechny rušivé vlivy, všechny a všude a plně se zaměří naprosto sobecky jen sám na sebe a na to, co mu je ukazováno. Ten jeden jediný týden v roce i ta největší sebeobětující popelka může věnovat jen sama sobě. Zkuste to. Omezte se třeba časem, jenom jeden týden, ale teď si dám sakra velký pozor na to, abych dávala tu pozornost jenom sobě a jenom tomu, co mně je ukazováno. Zdá se, že ten kýžený směr pak bude schopný být viděn a přinese nám obrovskou úlevu všem, a to v nejednom případě i s tím, že budeme mít konečně možnost se rozhodnout nebo udělat sami v realitě něco, co nám uleví a co nás posune o krok kupředu. V něčem se rozhodnout, něco skutečně ve svém životě změnit s vědomím, že tak je to správně. S plnou zodpovědností a se 100% jistotou. Tak pokládejme základy, ono nás to tady bude pronásledovat ještě o víkendu. Takže věnujme si čas a věnujme si tu jemnost a tam, kde potřebujeme, odpočívejme a tam, kde potřebujeme, sledujme. Krásný týden.